3, 4. Ahoj, čau, my jsme na Bosu a slavíme 5 let. A při té příležitosti jsme se rozhodli vrátit se do studia a natočit novou desku. Na té bychom vám hrozně rádi představili naší Bosou tvorbu, na který jsme posledních pár let makali. A bude to taky deska s naším novým bubeníkem Pepou. Jenomže studio, to je velmi drahý špás, takže bychom na natočení desky potřebovali vybrat částku. 100 000 korun. Předem vám děkujeme za vaše příspěvky a moc si jich vážíme. Moc děkujeme, že jste s námi už 5 let na Bosu. Thank you.